ty vole. Právě ten nejbezpečnější. Víčo, jak to jde tím komínem, veď? Ještě, vole. Ale už ho zpává. Takže nebude. To zhoří ten papír, vole. Ne, doď to hoří čepica, ty vole. To je to. Ochu, větrák jak prase. Já jo, rovnou všelťáci. Musíš to držet tak, aby to hořelo. No, a to bude... máte auto, pičak. No, má to řík. Ochu. To je. Ne, jen tačej, ty vole. Staňák, úsměv. Ty co, a teď mi ten směj. Tak dělej. Tak budeš okrmovaný. Veď se ho střihám trochu. Ale ty nikam, ať mu nelítá do auta ten bordel. Tak já jdu vedle, veď. Ale no, aby to hořelo, vole. Ať to lítá tady do té trávy, jak chytne to. Ať to lítá, to je ono. Jo, házej, jasně, vole. Ten kšot tady. Kdyby to něco, tak tady je rybník hned, jo. Takový kus bych nešel. Pohož to na zem, vole. To nebude hořet, vole. Tady ti bude hořet. Ta suchá tráva taky není dobrý nápad, vole. Ty to můžeme vystavit, vole, před školu, vej. Ty to ještě zahrap, vej. Zvuka, dá to na YouTube. Jo, přilož na to, vole. Přilož na to. Já už jsem zkoušel, ale nehoří to. Čeká, to přidám blíž, je to trochu. Ne, vole. Ne, tohle nezapomeň. Chceš koko? Tady máme hořuka, mocíš pretén, vole. Uchu, za... si myslí na asfalt, ne, vole. Dej tu na asfalt, děkuju, vole. Ale tamhle, vole. Tak jak už nejde, na vole, fakt. Vejdám od mě auta, prosím tě, vole. Uchu, a mi už začali palit prsty, vole. Až tady to pomoje, co udělat, vole. Tak dělej, jak ho pojde, ne? Na vole, snad ho chcíte. Píče, dej. Nechy, vole. Nechy, vole. Ať se tam dohoří, vole. Tady jenom buchtám, a tady jenom buchtám. Fuj. Tak gumovačka, vole, škoda, že šla kvěli. Nejde na jednička, vole. Víš co, jak teda stačíme tam, která skáčeme do toho, vole. Malý senka. Ne. Jak to uhasíme? Nech to zhořet. Normálně nech dohořet, vole. Nelá, jdeme si dost... kládejme. Já to když tak učím. Když jedeš, tak musíš mě zastavit, aby si tam byl, ne? Tam je, vek, máš asi pouzdra? Ne, to necháme dohořet, to já bych vzal ten zbytek. Pašky, vole, už to hoří. Potřeba to trochu zlikvidovat, pročistit. Ještě jsme to nezapálili před tou školou, vole. Proč? Jo, ono nemůže dveře. Čo to je smrát, vole, vole. Jsi chtěl pokropit? Šidli, ale máš to tady zelý okýnka, vole. No jak to uhasne, vole, já to položím před školu. Jo. Výtrahu, vole. Uhas to. Uhas to, palit to tím mahláčem. Ty vaří debil pivo. To je zvěžda auta, jo. Počkej, šidláku, uvidí.